Víkendovou připomínkou 30 let od pádu komunismu byl ve Vysoké Mýtě sametový ples a koncert Nezapomeňme. Na sobotní večer 16. listopadu uspořádalo město Vysoké Mýto a Vysokomýtská kulturní sametový ples. Těch 30 let bychom měli slavit. Ten sametový ples je jenom jednou z řady událostí, které ve městě už proběhly a ještě proběhnou. Na společenském sále se o zábavu postarala kapela Antré a se svým přetančením vystoupili Ondřej Nekl a Aneta Nezvedová. Klubová scéna patřila diskotéce v režii DJ Jardy Brejla. Hlavní oslavou svobody byl ale nedělní večer 17. listopadu. Od 18 hodin město ve spolupráci s neziskovou organizací Postbellum uspořádalo na náměstí Přemysla Otakara II. Koncert nazvaný 17.11.1989 Nezapomeňme. Ten byl koncipován jako poděkování za 30 let svobody. Na úvod zazněla hymna v podání žákyň základní umělecké školy Vysoké Mýto. Sešli jsme se, abychom oslavili 30-leté výročí od pochodu studentů, který byl na národní třídě zmasakrován pohotovostním plukem Sboru národní bezpečnosti a byl tak odstartován proces takzvané sametové revoluce. Ti po úvodním slově starosty města Františka Jiraského ještě společně zaspívali modlitbu pro Martu, Hudkovu náměšť či spirituál Jednou budem dál. To už všichni netrpělivě čekali na hlavní hvězdu večera, kapelu Ivan Hlas Trio. Publikum se během hodinového koncertu dočkalo většiny jejich známých písní. V druhé části večera vystoupili pamětníci listopadových událostí ve Vysokém Mýtě, Martin Krejza a Jan Schejbal. Jestli o něčem byl 17. listopad ve Vysokém Mýtě, tak ten požadavek jako číslo jedna byl jasný, že zkrátka Rusáci museli vypadnout a odtáhnout domů. Promluvil také farář Jiří Plhák. Potřebujeme se učit vidět dobré věci, protože ty špatné vidíme nějak s nás. Na náměstí se také promítaly dobové fotografie z místních demonstrací a film z mohutné protestní demonstrace za odchod okupačních sovětských vojsk z Vysokého Mýta. Závěr akce patřil vysokomýtskému battlebandu. Sérii akcí doplní ještě ve středu 20. listopadu sametový koncert. Ten pořádá základní umělecká škola Vysoké Mýto v Šemberově divadle od 19 hodin.